Hezký den, potkali jsme se s Romanou Ljubasovou v její kanceláři Inka Collagenu. Romana bude taky náš host na konferenci 360 s názvem Rovnováha. Romana je pro mě neskutečně energická, optimistická, odvážná, ale také i pokorná a laskavá žena. Romano, jak byste se představila vy sama? Za svobodná pokorná. To je velmi zajímavé, že to takhle říkáte, protože když jsem byla svobodná, tak jsem si jako pokorná necítila tu pokornou, kterou už dneska nejsem, cítím. A někdy si myslím, že tak moc zasvítím, že tyhle temelí nadukovaný můžou zasnout, ale ta moje energie je kolísavá. Já bych si přála, aby Romana začala být čím dál stabilnější, třeba to přijde s věkem. Ale ano, ta energie tam je a nevím někdy, co s ní, no tak tvořím projekty. Takže takhle nějak vznikl kolagen prostě z té energie, která nešla do ničeho nadspat, tak je v těch malých sáčcích. Romano, já se moc těším na náš rozhovor na konferenci, který bude takovou cestou od zdravotní sestřičky až po úspěšnou podnikatelku. Je nějaké motto, které vás provází na této cestě? No, tak nejdřív to bylo těch pár facek, co člověk nazbírá životem, a pak jsem zjistila, že úspěch se měří kvalitou života. A že to je každý den něco jiného, že v pondělí to může být ranní kafe u skvělých firmních výsledků a v pátek odpoledne to může být prostě třeba Coca-Cola s mým synem. Že když to budu žít naplno a nechám se nést okamžikem, takže ten úspěch je to uvědomění si, že život je nádherný. Takže jako být bohatá a nevědět, že je život nádherný, úspěch se měří kvalitou života. Jak jste říkala, vlastně být bohatý a nevidět tu krásu života, tak to je možná ta chudoba toho života. Ano, to jsou ti bohatí chudí. No, že já si vlastně užívám od 4 lístků až po 4 milionové částky prostě všechno stejně dětsky a považuji finanční zdroje jenom na ještě víc zviditelnit, co je krásy na světě. Takže prostě si říkám, že člověk má jednu postel, jedno auto, jednu snídaní, dobře, někdy třeba 2 snídaně v neděli ráno, ale že já mám víc, než potřebuji, a tím pádem mám obrovskou zodpovědnost vypustit zase něco kolem sebe. A tím pádem si všímám toho krásného života, protože jsem přítomná s tím vším, co ten úspěch provází. Romano, letošní téma konference 360 je rovnováha. Daří se vám osobně balancovat ten svůj život? No, bilancuji nad balancováním. Já si myslím, že život je složený z takových 4 pomyslných nádob, kde je zdraví, já nevím, práce nebo firma, rodina a ještě někde tam jsem úplně já. A že všechno to dohromady musí mít co nejrovnější hladinu. A to je ten boj. Nemůžu být workoholikem, byla jsem. Nemůžu být jenom doma, byla jsem. A nemůžu žít jenom pro ostatní, pro rodinu, taky jsem to dělala. A nemůžu být jenom sama ze sebou, to mi taky nedává úplně smysl. Takže ano, pravidelně se přemysťuji mezi svými nádobami a snažím se tou svou energií držet rovnou hladinu. Přijde mi to, že je to náročnější než 2-3 hodiny denně ve fitku. Prostě udržet ty nádoby co nejrovnější. Milí hosté, jste zváni na konferenci 360 na rozhovor s Romanou Ljubasovou. Nejenom o nádobách rovnováhy, ale o energii a o jejím životním příběhu. Bude to stát za to.